Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, kavárenské propadliště dějin, dnes bych chtěl zveřejnit přece jen ještě nějaké další podrobnosti a oné vaší schůzce, pane prezidente, tento týden. Samozřejmě mám na mysli schůzku s panem Andrejem Babišem. Tedy hlavním výstupem té schůzky, jak všichni víme, byla určitá vzájemná garance, objektivní neskreslené svědectví, že pan Babiš potvrdil, že vy jste zdrav a vy jste potvrdil, že pan Babiš má program. Co by ovšem měla veřejnost znát, je nesmírná zodpovědnost, se kterou jste se oba připravovali na tuto schůzku. Pan Babiš, aby jak si mohl opravdu objektivně říct, že jste zdrav, si nahrad pro vaše vyšetření přinesl spoustu lékařského vybavení. Přímo lodní kufr, tedy přesně ten kufr přivlekl nahrad Tomio. Protože Tomio prostě už nechce být jenom metaforickým jak jaksi vašich plánů, že to je jasné. Pokud je mi známo ten kufr byl opravdu plný speciálního lékařského vybavení, byla tam například velmi přesná váha, bylo tam EKG, dokonce pan Babiš si pro vaše vyšetření zapůjčil i nějaké speciální vybavení od ministra obrany Stropnického, pokud vím, tak tam byly protiradiační, protichemické rukavice a periskop vaše příprava na tento summit, pane prezidente, samozřejmě nebyla tak technická, stačilo si trochu promrskat abecedu. No, myslím, že tím, že jste přečetl opravdu celý ten, pokud mám dobré informace, až několika stránkový program Hnutí Ano, tak si myslím, že jste definitivně vyvrátil tu starou havlistickou pomluvu, že prý říkáte své projevy z patra, protože neumíte číst. No. ovšem, nejen toto bylo obsahem schůzky samozřejmě. Pokud jde o tu takzvanou kauzu čapí hnízdo, líbí se mi, pane prezidente, váš názor, že by policie neměla vyšetřovat takové účelové maličkosti, místo toho by policie měla honit vrahy a nebo třeba zastřelit ty exoty, co na hradě vyvěsily červené trenírky. Určitá část samitu byla věnována také hledání spojenců, nejen mezi jaksi přirozeně přátelskými stranami, jako je SPD, KSČM a podobně, ale, a to tedy jak si vzdávám hold vaší toleranci, i mezi těmi takzvanými demokratickými, zahnívajícími, užvaněnými starými stranami. No i tam se občas najde možná nějaký šikovný člověk. Každopádně je zajímavé, že zase se ukázalo jakési takové až magické souznění mezi vámi, pane prezidente, a panem Babišem, protože oba jste se zhodli na dvou jménech. Tím prvním je samozřejmě Jirka Čunek, který prokázal takovou rozhodnost při obraně naší vlasti před tím uprchlickým prasečím morem. No a tím druhým jménem je samozřejmě jméno Jany Černochové, která zase prokázala svou lásku k dlouhým palným zbraním a k jejich jaksi používání neohraženému taky, že? Možná jen to jméno by si Jana si měla změnit. Tak myslím, nejen já, tedy spousta nás tady doufáme, že pane prezidente ve spolupráci s Jirkou a s Janou a s Tomiem a samozřejmě především, především s Andrejem, Dovedete dokonce ten svůj projekt, který, pokud je mi známo, má prozatímní název Rozhodná prasečina. Tak, jak vidíte, pane prezidente, stále vám rozumím a vám všem přeju dobrý večer.